Takže ahojky lidi, já jsem Lotus Element a dneska tady natočím takové videjko o privaté serveru, který se jmenuje Dark for Story. Takže web a Facebook vám dám do popisku a teď se jdeme kouknout, co tady je všechno. Takže řeknu vám zatím jenom, než tam dojdem, že XP je tady 650 krát větší, takže hodně velké, máte za chvilku veliký level. Potom mimo TDčko, když vyberete příšeru, máte 200 a víc stříbra. Pak asi ještě vám řeknu to, že když budete vylepšovat věci, tak se tady nedá rupat, to znamená, že vám to půjde jenom nahoru. Pak tady máte různé pláště, třeba já mám tady ten Chombatamův, tak ten takhle vypadá. Pak vám to ukážu spotřební zboží, jak vidíte, velké tašky Behemoth. Takže Behemoth, ten když se ohlásíte nebo dáte jenom relog na jednou postavu a pak se tam vrátíte, tak vám zmizí. Tady máte 200% eliky, život mana elik, tak dále, různé věci, brýle, které se dají vylepšovat. Pak ještě tyhle ty věci jsou jenom v góru, takže abyste si nemysleli, že jsou úplně všude, takže jenom v góru, musíte si pro ně přijít. Pak tady jsou PvP věci, brnka, ruky, gatě, helma, boty. Tady jsou úplně všechny ty PvPčka na ten typ té postavy, to znamená lukostřelec, já jsem lukostřelec. Pak tady jsou zase zbraně na lukostřelce, mám tady já. Mám PvPčka, tady jsou PvP a bývalé eventovky. Takže teď asi to bude všechno. Takže web a to budete v popisku, takže se s váma loučím a ahoj.